Takže já vás zdravím. Je tady Felix. Já hrozně šoupu nohama a tak, budu se snažit to nedělat, abyste mě dobře slyšeli. Tohle video se jmenuje Chtěl bych být americkým prezidentem. A se mi líbí Amerika. Tady je týpek. Takový pohodář. Nastavení hry, nastavení zvuku. Tak, a jedem. A jdeme na to, jdeme nahrávat CSGO. Vybereme si mapičku. A jdeme killit nepřátele. Budu Counter Strike. Takže counter, budu policista. A budu střílet teroristé. Nemám rád teroristé a chci být teda americký prezident, takže což znamená, že by to mohlo jako třeba naštvat nebo tak, ale co by ne. Já jsem ještě od vás tady neslyšel, že byste chtěli být americkým prezidentem, takže proto to chci být já. Co by, víte, nějaký malý cíl a podobně, co by se z toho měli. A 8 minut 21 nám zbývá, hraje Militu. Což je perfektní mapa. Která má s tématikou hospodářství. Mnoho společného. Vidět týpek, jo, já jsem ale byl vidět. Perfektní mapa, která je opravdu rozlehlá. Podotýkám, nesnáším Kubrickovy filmy, některý a dalších mnoho prostě lidí, kteří vytvářejí podobné filmy. Nesnáším násilí, tyranii, chování, které je nepřístupné a zakázané. Pak líbí se mi, jak jsou určený některé tabuizující témata ve společnosti. Připadá mi, že prostě ne nadarmo jsou některé udělané témata, jako že by se o nich ne ani, že by se o nich nemělo mluvit. Ale aby se nedělali. To jsem chtěl říct. A pokračuju dál, já tady budu převážně líst na tu střechu, protože jako samozřejmě nahoře pyramidy může být jenom pár lidí. A 12-8 skóre, týpek co vede. Budu chvilku hrát, pokusím se o to. Zatím je mapa nepřehledná, bude to v menším rozlišení. Než to nahrávám, kvůli FPS-kám. Takže tam uvidíte černou, zatím černou obrazovku. Tady jsem ještě, že jsem se schoval, ty vole. Dobře mě sundal. A takže ještě další argumenty, proč bych chtěl být prezidentem. Protože si myslím, že to mám hlavě srovnaný. Politika mě baví a zajímá, ale moc se o ní jako nezajímám, o českou politiku. A tím pádem myslím, že je potřeba být opravdu pragmatický, jak říkával Václav Havel. I přesto, že ho spousta lidí nesnáší, že pustil spousta lidí na svobodu. No. Což není výsledkem pragmatismu. Ale ono jakoby v těch ulicích bylo v tu dobu potřeba řešit. Což je zase sociologický téma, sociologicko-psychologický.
situace s tím, že ulice je taková, že se samoreguluje. Proto já třeba bych pustil Tekashiho 69, protože mně přijde, že to, co on například udělal, je, že je jasný takový příklad toho, jak se samoreguluje ulice. A oni si to ještě nahráli, čímž se jakoby před i metafyzicky, teologicky před Bohem přiznali. A my jsme přísahali prostě naše skupina, říkejme si třeba ilumináti, že budeme lojalitou člověku sobě samému. Dívám se, že jsem to ustál, protože poněvadž zrovna teď bych očekával, že jak je mým dobrým zvykem, že to nezvládnu. Mám tady mikrofon tak pověšený jakoby na tom. Na stojánku. Pak, proč bych chtěl být taky prezident, je důležitá vlastně moje vlastnost, že jakoby oko za oko, zub za zub, když to půjde. A přeneseme slova významu až do fyzických trestů. Nezapomínejme, že by se muselo udělat okno, čím zdravím celý Microsoft a Google. Že by se muselo udělat okno do reality s tou samoregulací, protože je potřeba, aby se regulovalo jako prostě lidská inteligence je dosti důležitá. A když bude úplně potlačována, tak to taky není správně. Proto já hraju tuhle hru, že jo. Protože jako jsou věci, které mě na světě nějakým způsobem to pumpujou, řekněme teďka v tuhle chvíli, protože já to rád hraju kvůli tomu, že mě to baví. Ale když přijdu sem do toho baráku, tak prostě chtě nechtě si představím nějaké věci, které se třeba mohly někomu dít. Nebo skutky. Ze skutkové podstaty trestné. Špatné. Takže to jsem chtěl říct, v krátkosti. Tady je docela dobrý místo, kde bych se mohl trošku zakempit a konečně nabrat v prvním videu nějaký killy. Protože když nezbývá 5 životů, tak to mě jako nějak nerozhodí ani v podstatě. Tady mi týpci ze Steamu nebo z Valve přihráli tady tu skvělou zbraň. Já jsem prostě moc pomalej byl. Vemám si ještě jinou zbraň, abyste se podívali na jinou zbraň. Vemám si tady tu, to je taková moje oblíbená snajprovka. A další téma, proč bych chtěl být prezidentem České republiky a teďka jsem řekl pro změnu České republiky. Moc myslím na Českou republiku v dobrém, ale tady budou dobří prezidenti, já si myslím, že dřív nebo později. Aby to mohl být typově například Ivan Bartoš, se to nebude odmítat, já jsem slyšel od jeho straníka, že on odmítá pozici premiéra, nebo odmítal v nějakých dost zásadních chvílích, nevím, jestli to je pravda. Což mi přijde naprosto špatně. Jako kdo by tam měl být jiný než někdo, kdo. Toto no nevadí, má to na třetí, to má v tripartitě chválihodné osoby, chválihodní lidé. A proč bych chtěl být dál prezidentem, je, že si uvědomuju časoprostor a existenci lidí v něm. No, vyhrál nám to Neo. A
Je to jako paradoxní, ale je to zajímavé, že můžeme ještě hrát dál, můžeme si zahrát ještě jednu. Vypadá to na Itálii, takže jdeme si zahrát Itálii. Vydal bych se klidně na cestu sám, abych si tu pozici zasloužil, musel bych tomu mít nějaké peníze. Samozřejmě můžu po cestě pracovat, abych byl prezidentem, ale já bych radši hrál třeba hazardní hry, mě baví, tak, jo. Kde jako nemyslím hazardovat se životem nebo tak něco a to vůbec, ale chtěl bych být to, chtěl bych být. Jo, to je můj spoluhráč, pardon, já jsem teďka se nebyl vůbec jistý, jestli jsem to dobře navolil. Ten Neo je dobrý, já bych možná ho ale porazil, ale to bych nesměl se s váma bavit, protože já to prostě jako obsah toho sdělení a to, jak vám to říkám, je pro mě daleko důležitější než ta hra teď. Ať hrajou týpci jak nejlíp uměj, já se na to budu rád koukat. Samozřejmě, ale musí to být nějakým způsobem, aby to, co vám říkám, aby mělo nějaký obsah. Přejdeme k dalším argumentům. Proč bych chtěl být prezidentem USA? Mně se v prezidentství USA by líbilo a líbí to, že jsou tam precedenty. Precedentní právo a precedentní právo je je velice vyspělé a je to moudrost, která byla jakoby ústní moudrost, která se přenášela ústně, se postupně sepisovala a ty se tady dostali na prdel, protože my jsme přišli ve třech a já jsem dostal na prdel, protože jsem byl poslední, který se nevšímal toho, co se děje za sebou a neposlouchal, že tam někdo jde. Což je jakoby příčina a důsledek, naprosto důležitá součást. Příčina a následek. Teď jsem opět nedával pozor, ale ještě jsem to zvládnul ustát. Je to začátek hry, týpek už má 10, já mám teprve 4. Potom jsem člověk, který třeba ví moc dobře, že se dá spočítat ruleta, že se dají spočítat karty. Že se dá pracovat na nejrůznějších technologických prostě výpočtech, algoritmů a dalších. A že je tady mezi náma umělá inteligence, už Oximiliáni, kde první Oximilián se jmenuje Xinu. Proto Terasa Xinu, například moje písnička do instrumentálky od Björk nebo Blibjork. A další mnoho argumentů, které hrajou pro mě. I přesto, že jsem teďka dostal další kill, nějak mě to nerozhazuje. A budeme to hrát, abych měl skóre 20:10, teďka v tuhle chvíli by bylo úplně nejlepší. Takže to schválně zkusíme, mám skóre 4:7, zkusíme 20:10, jo? No jak vidíte, tak se nám to asi nepodaří a správný prezident si myslím, že by se vám měl pravidelně ozývat. Proto jsem se ozval teďka v danou chvilku, protože 13 kilů bych dal já a jenom jedenkrát zemřel, se mě v tuto chvíli nemůže podařit.
protože na to se opravdu málo soustředím. A dělám jednu chybu za druhou. Správným prezidentem Ameriky by měl být člověk, který uznává svou chybu a dokáže svou chybu zhodnotit ve prospěch. Je rozhodně výhodou, když chápe jako já vztah ufologie a vztah ufologie k technologickému rozvoji a k rozvoji vůbec celé společnosti a i na společenských vědách a přírodních vědách. Tím do vztahu k ufologii a k mimozemšťanům. Takže, jak můžete vidět, tahle hra není jenom plná superlativů, ale je to o tom od začátku, jestli se dostanu aspoň na 13-13. Já vám pak upnu ještě jako nějaký video, kde hraju. Jen tak bez mluvy. Abyste se dokázali udělat obrázek a srovnat si to s touhle hrou, kdy se člověk soustředí. A víc, prostě, když se na toho soustředí víc. Nice shot. Pak také neopakovat svoje chyby je asi hrozně důležitý, co se týká těch chyb, jak jsme se o nich bavili předtím. Ale já třeba bych se o to určitě snažil. Vycházel z těch precedentů, no. To je jako základ toho celého. Vlastně, jakoby musíš mít po mapě a koukat, kde kdo je, no. Co jsem teďka dlouho nedělal. Že by bylo neméně zajímavý pozorovat, jako po psychologický úrovni, jak bych mluvil, kdybych měl teďka najednou skoro třeba 30, jo. 30 ku 20, asi bych z toho byl hodně nadšený, ale to se za minutu 39 asi taky nepovedl. Nevadí, jsme v plusu, takže to je další vlastně super věc, proč bych chtěl být prezident, jsem tam naskakovalo českej. Ale jde tam o to, že vlastně my jsme v plusu, naše skupina intelektuální je velice v plusu. Co se týká rozboru fyziky, pak taky po sobě šijem, jo, prostě mrtě. Až do
morkostí jsme bratři a sestry. Povídáme se s váma, i když potřebujeme například na záchod. Spíme s domněním lepšího zítřka. Spíme s domněním lepších konců a lepší začátků. No a tohle je konec zápasu, lidi. Řeknu vám, moc se mi to nepodařilo. Zůstal jsem v zlatém středu. A proto bych chtěl být i prostě prezidentem. Protože si myslím, že na to šáhnu to pokleta. A je to. Takže tak. Takže chtěl bych být americkým prezidentem. Big up. Čau.